pořádá vernisáž. Tvůj příbuzný? Kdo? Straš? Vernisáž, hlupačko, to je něco jako pardon. Z naší společnosti. Zhodně dobrý? Zhodně dobré. Takže mají prachy? To tady mají. Mají hodně peněz. Chci říct, že jsou bohatí. No tak tohle se mi nelíbí. Co máš v úmyslu, Mili? Nechtěj mít s paní Lůžou problémy, abys něco provedla. Co tě napadá, strejdo? Slibuju, že nic neprovedu. Pámiček si přeje, abych dneska byla hodná holka. Budeš hodná. Svatá, čo líto. Svatá. Jen pojď dál. Chci s tebou mluvit. Prosím, posaď se. Co se děje? Nic. Jsem snad tvůj strýc, nebo ne? Ano, právě proto. Víš, nemám rád tyhle hovory. Nech toho a posaď se. Prosím tě. Tak o co ti jde? O biznis. Jde mi především o biznis. Dáš si kávu? Ne, díky, přejdi k věci. Já se chci totiž zbavit Iva. A vzpomněl jsem si na... Jak bych to řekl? Na co? Na vaše nepřátelství. Problémy mezi mnou a Ivem se asi už brzo vyřeší. A navíc já jsem už v životě udělal hodně chyb. Hodně chyb na to, abych v tom pokračoval. Už mi to stačilo. Strejdo. To myslíš vážně? Ano, naprosto. Dobrá. To je škoda. Velká škoda. Ty máš tak jemné ručičky, Sokorito. Vážně. Ale, jo. Jsi moc milý. Dovolíš? Co je to? Co pak ti pracháči už nepijou šampaňský? Ne. Ne, tohle je pro děti z farnosti. A nebylo by jednodušší jim tu limonádu odníst v láhvích? Farnost je odsud dost daleko. Ne, ty děti jsou tady venku. Tady před domem? Ano, přijeli autobusem. Ano, přesně tak. No já si to myslela hned. Takže dětičky jsou venku. Tak mi řekni, Federico, co je to za hra? Ale ne, to není žádná hra, to vůbec ne. Tak co? Mám už Iva plné zuby, je čas ho vyhodit z domu. Toho chceš vyhodit na ulici? Vždyť přece Luisa... Ne, o Luisu se postarám sám. Ale jestli tě to nezajímá... Ale ano, zajímá, chci vědět, co se děje. Co jsi našel? Jistý dokument. Anonymní dokument, který chce Ivo poslat přes své právníky do kongresu. Co je to za dokument? Tady je, podívej se. Viní mě v něm z daňových úniků. Což je pravda, zvlášť když žijeme v zemi, jako je tahle. Tady podvádí každý. On tě chce udat? Ano. A na další straně je velmi podrobný. Opravdu velmi podrobný popis tvých aktivit s mafií, tedy mimo jiné. Vidíš, Pablo, pokud ho nezastavíme, pošle nás za mříže. Naše nadace pomáhá potřebným dětem už řadu let, hlavně díky štědrosti paní Luisy. Ach, prosím, otče, uvádíte mě do rozpaku. Přátelé si ještě budou myslet, že se snad chci chlubit. Otec Manuel přehání, opravdu velice přehání, takže já si teď otce na chvíli půjčím. Ano? Ano. Pojď, otče, jste volný. Podívám se do domu, co dělá čolit. Prosím vás, hlavně mi sem tu holku nevoďte. Je nějaký problém? Ona dělá pořád nějaké problémy. Ale měla byste jí důvěřovat. Vy se jí stále zastáváte, otče. Ne, říkám to proto, že je to dobré děvče. Což není časté v této čtvrti. Ta ironie se k vám moc nehodí. Opravdu? Běžte se zase starat o vaše děti, otče. Dobrý den, prváči! Já vás tady vítám! Ach, bože můj. Jaký máš plán? Chci i vás diskreditovat. Něco jako ztráta důvěryhodnosti. Přesně tak. Potom jeho obvinění nebudou důvěryhodná. Jo, dobře, ale to si přece můžeš někoho najmout. Proč bych se měl do toho míchat já? Naopak, potřebuji tě. Chci, abys ho nějak zabavil. Nesmí nic vytušit. No jo, ale bude to veliký problém. Proč? Federico. Nevěří mi, jak když se s ním najednou začnu bavit, bude mu to podezřelé. Nikdy se s ním nepokusil doopravdy usmířit. Co to je opravdové usmíření? Co je to? No to já nevím. Omluv se mu, řekni mu nějakou pitomost, na kterou uslyší. Podívej, stačí, když se ti ho podaří udržet mimo obraz. Zbytek zvládnu.
Já nevím, Federico, nevím. Pokud ho nezastavíme, tak skončíme oba dva v base, Pablo. Tak dobře, máš pravdu. Ale uděláme to hned, protože chci mít to svinstvo z krku. Jdeš do toho? No jo, ale jednej rychle, vůbec z toho nemám dobrý pocit, víš? Dobrá, spolehni se. Schovej to. Jak snadné, Pablo, jak snadné. S dovolením, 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 dovolením. Tak. Tak a je to. Hello, ladies and gentlemen. Já vím, že jste si sem přišli dát panáka s kamarádama. Tak to nebude problém, vidí je tady moře. V tomhle baráku se totiž chlastá. Prosím vás, otče, umlčte ji nějak. To jsem nikdy nedokázal. Představím se vám. Já jsem Čolito, já jsem, abych řekla pravdu, tak jsem dost neotesaná, protože jsem neměla možnost studovat. Neměla jsem nic, taková je pravda. Chtěla bych vám říct něco o dětech z ulice. O dětech, který vyrůstali jako já. Ty děti nemají co jíst. Nemají nic na sebe. Nemají střechu nad hlavou, nemají iluze, nemají nic. Vy všichni máte peníze, tak s nima můžete něco udělat. Žebrat není hezký, otče Manueli, já vím. Ale byla bych ráda...